Jak už řekl Tomáš, recyklohraní, to je naše další téma. My vám tento školní projekt představíme spolu s našimi hosty. Já to vezmu zleva. Jitka je tady jako jedna z aktivních škol, tak co ty školy vlastně dělají, o tom si budeme povídat za chviličku, ale nejdřív poprosíme Pavlu, aby nám představila tenhle ten projekt recyklohraní. Muzika, my si budeme povídat o recyklohraní ještě tuším tak za 20 minutek v 8.50, takže zůstaňte určitě s námi a David Koller už je nachystán. A jedna velká pravda, David Koller bude zpívat o tom, že nic není nastálo. My se přesouváme k dalšímu fenoménu snídaně s Novou, tím jsou události, které samozřejmě monitorujeme i z toho hlediska zpráv. Máme tady Petra Suchoně, který je celé ráno na té druhé straně, ale teď je tady s námi, aby nám řekl o očekávaných událostech, které sleduje celý tým. Nebo respektive posílali jste svoje děkovačky a zajímalo nás taky, koho byste chtěli vidět ve studiu, tak jediné, co můžeme prozradit, je, že už se to vyjednává. Možná někdo dorazí. Tak, my máme 8 hodin 27 minut, já se jenom rychle kouknu, co nás čeká. Určitě tam bude nějaké počasí, ale Zorko, ty něco ještě chvilku povídej, než to najdu. Hra o 30 tisíc. Je to tak, tak jdeme na to. Neskutečné příběhy z úst fotografky a novinářky Lenky Klicperové, taky unikátní fotografie. To všechno vás čeká v rámci tohoto rozhovoru. Lenka se nám vrátila z Ugandy, hezké ráno ještě jednou. Dobrý den. A ačkoliv se všichni tak na sebe hezky usmíváme, tak to, co si tam, kvůli čemu ty si tam jela, to není úplně veselá záležitost. Kde žila, kde byla jako ubytovaná celý ty 3 týdny, a ona mi říká, no neuvěřitelně, já byla v hotelu, kde normálně tekla i voda. Sice jsem chytila blechy, ale to je v pohodě. Ano, to je v Africe celkem normální. Leni, my se těšíme zase na nějakou z tvých dalších cest, že k nám přijde, že se zase rozdělit své zážitky. Mě se hezky a ahoj. Mě se krásně a naviděnou. Děkuju, naviděnou. No a my jsme srdcemi duší v Ugandě, takže ani nevím, co je tam za muziku, nicméně posíláme písničku. Máš to tam? Bully, Sasha, Father and Son. Je to tam. Tak je. Já má svoje, Pavla trošku teorie, Jitka trošku praxe, my to skloubíme, aby jsme se dozvěděli, o čem ten projekt je. Tak začneme u Pavly. Pavlo, ty jsi manažerka projektu, ty o tom víš samozřejmě nejvíc. Tak jak probíhá ten projekt? Rok a půl. Je průměrná životnost mobilního telefonu. On teda není životnost úplně, ale tak dlouho, jak se ho nechá jeho majitel. My vám moc krát děkujeme za to, že jste dorazili do studia a za to, že děláte záslužnou práci a že učíte naše děti, aby učili nás, že máme třídit elektroodpad a vůbec jakýkoliv odpad, který nepatří do směsného odpadu. Tak děkujeme, hodně síly. Mějte se krásně, děkujeme. Přejeme Malostranské základní škole gymnáziu hodně úspěchů v recyklování a mějte se hezky na viděnou někdy ve studiu. Děkujeme. Hezký den, nashledanou. No a my jedeme dál. Je tam hrál 30. No máme teď čas, aby jsme zrekapitulovali celý Facebook, protože celé ráno tam přikládáte svoje příspěvky na téma hokej. Naši hoši jsou bronzoví, což je úplně úžasné, vy jim tam děkujete a to ve velkém množství. Ano, byla to strašná sprcha, to utkání se Švédskem, asi jste na to koukali taky, že jo? No, jsme jako tlačili. Sledovala ke všemu v Itálii, v jedné italské kavárně, kde nám to skutečně naladili na italské televizi. Fandili. A fandili normálně s náma, soucítili, protože že jo, my jsme tam měli vlajky přes celý tváře a opravdu jsme to jako hodně prožívali. Takže se nechali strhnout tuto atmosférou. A nejlepší byl komentář, nebo respektive ten italský komentátor, to bylo židličky, padeleč, plekaneč. Takže to bylo úplně úžasné. Celý pracovní týden před námi. Ale Přemkové, vy máte svůj den, protože máte Přemkové. Svátek, tak vám přejem všechno nejlepší. A kohout už nám kokrhá, to znamená, že se budeme loučit. My jdeme spát, jdete do práce. Ne, taky pracovat. Přejeme vám hezký zbytek dne, mějte se. Pa, pa.